Tak pán vám žehnej. Já bych vám chtěla říct, že já nejsem vyřečný člověk a prostě budu doufat, že Bůh bude teď se mnou a bude mi pomáhat, abych to mohla všechno říct, protože není to takový jednoduchý, je to složitý a prostě počas těhle chvál zaznělo slovo, že máme v Bohu vítězství a prostě Bůh mi kladl na srdce, že mám říct, v čem mám ve svém životě vítězství a já bych se s váma ze všema chtěla podělit, v čem je moje vítězství v Bohu. Tak je to chvilka, co jsme se navrátili ke Kristu, protože jsme byli odpadlí a měli jsme problém v manželství. Měli jsme takový problém, že můj muž byl homosexuál a měli jsme to těžký, prostě stala se tahle věc a už jsme k Bohu nechtěli, já už jsem prostě se vzdávala, nechtěla jsem věřit a odpadli jsme od Krista a zůstali jsme prostě bez Boha. Asi 2 roky jsme byli bez Krista a náš život byl špatný, děli se špatné věci, nic dobrýho ve světě nebylo. Špatný manželství, prostě už jsme se chtěli rozvíst. 4x jsme si podali papíry na rozvod, díky Bohu to ani jednou nevyšlo, pořád jsme manželé. A chtěla jsem říct, jak mě Bůh naučil chodit v takových věcech, v takových těžkých věcech, jako je rozvrácený manželství. Trpí na tom potom i ty děti, můžete to vidět na svých dětech, prostě, že vnímají, když se něco doma s rodičema děje, ty děti to vidějí a prostě dávají to poznat. Pořád prostě chtějí, aby rodiče byli spolu, ať to je, jak to je, ať ty vidíš svého muže, jak chceš, pořád ty děti budou chtít, ať jsou manželé, prostě rodiče spolu. A vlastně teď, když jsme se navrátili ke Kristu, tak ono to má tendenci, i když se rozhodneš, že prostě chceš zpátky Boha, ono to má tendenci prostě se tyhle věci vracet. A není to jednoduchý, řekneš si, zase jsem u Boha, zase se mi tohle děje. A já vám chci říct, jak mě Bůh naučil v těchto věcích chodit. Jak prostě Bůh byl se mnou po ten čas, když se tyhle věci děly. A víte co? Bůh říká, že se projevuje v našich slabostech, že tam, kde prostě je naše slabost, tak tam prostě je Ježíš. A víte co, přišla ta chvíle, kdy zase se to dělo a já jsem řekla, Bože, já už nevím. Já jsem tak slabá, že už nevím, co mám dělat. Jednej ty, Bože. A víte co, já sama ze sebe bych udělala všechno strašně špatně. Já bych se rozvedla, svýho muže bych nenáviděla. Měla bych k němu nenávist, udělala bych strašně moc špatných věcí. Ale když jsem se modlila k Bohu a řekla jsem, prosím, jednej teďka ty, já nemůžu, já jsem slabá. A vyznala jsem mu, že ho mám ráda a že prostě děti ho mají rádi, ale že já prostě chci ten život s Bohem. A prostě Bůh jednal. A víte co? Já jsem třeba řekla Bohu, že to je všechno špatný a že to chci jinak. A Bůh mi ukázal, jak bych to měla dělat. A on mě naučil chodit v peci. On mě naučil chodit v ohni, v těžkých věcech, když vlastně, znáte ten příběh, jak je Šadrach, Mešak a Abednego, jak byli hozeni do pece a pak tam viděli toho čtvrtého podobnému syna člověku, který chodil s ním, tak tohle mě naučil Bůh, že když přijdou problémy, chvilku to bolí, chvilku to pálí, myslíš si, že už prostě skončí, že se spálí, že už nemůže nic přijít a pak tam přijde někdo, kdo je podobný synu člověka a zachrání tě, ukáže ti, že prostě, že Bůh je větší než jakýkoliv problém a já jsem tě chtěla dneska povzbudit, že jestli si myslíš, že ve tvém problémě je, už co tady říkali, Goliáš, že Bůh už dávno zničil Goliáše, žádná hradba není, Jericho padlo, všechno už padlo v Ježíši Kristu, jsme svobodní a tu svobodu máme v Ježíši. Už dávno to vydobil na kříži, jen stačí ho spoznat, jaký Bůh je a on ti tu cestu připraví a můžeš v klidu jít, může být pec, Bůh říká, že půjdeš-li se mnou, nespálíš se, že prostě proud řeky tě nestrhne, když budeš chodit s Bohem. A já dneska můžu říct, že já svýho muže miluji ještě víc, než když jsem ho milovala předtím. A můj muž je dobrý, můj muž je... Máme se rádi a prostě opravdu nic nemůže překonat tu lásku, kterou máme v Kristu. To je asi všechno. Pán vám žehnej.